A já vás teda zdravím ještě do třetice v dnešním vstupu, v dnešním dnu, kdy nahrávám hodinku v kuse. Takže poslední 20 minutovku hodím. Takže z minulé partu si pamatujete určitě vodní vězení, že jo? Plno děcek, hafo děcek. Počkej, vzal jsem si tu sekiru. Jo, vzal. Dobře. Na boju ty vole už nemám žádný. Já jsem minulém partu úplně vyplitoval strašně hodně na boju, kdybych měl tu sekiru, tak bych to pořešil, ale jsem chuj ty vole radši s tím krumpáčem, jak demence chodil. Tak. Teď jsou dvě možnosti. Tady sejdeme vlevo, sejdeme vlastně dolů. A tam se ucitneme u toho kola vodního. A tady to projdeme ještě tu, tu jsme nebyli. Takže pojedeme to tu projít. Počkej, vezmu si toto. Takže začneme odsud. Naboje. A fakt by to chtělo tu velkou lékárničku, tu jsem strašně dlouho nenašel. A hodila by se, fakt že by se hodila. Co to je za zvuky zase? Určitě zase děcka potkáme. Hej, mi se zdalo, že předtím ty děcka vydávali nějaký zvuk a teďka nic. Wow! A možná, že já to neslyším, protože mám sluchat... Ne! Ježišmarja, já mám sluchatka na minimum úplně. To by to neřvalo? Ježiši. Spíš ty komáři, ty mě tady serou ještě víc než ty dětka. Tak. Tě ukazují na mě tím prstem, ne? No já pak musím si vzít napoj. Ne, tam toho se zajímej spíš. Ježíš maratej chuj, já chcipnu ještě kvůli něho. Zašlapni. Tak a toto vyřeš. Bože, já ti to vůbec nedám tady to. Zezadu, super. Jenom jak chcipnu. To jsem moc nepořešil. Ježíš Maria vole. No nevadí, no bude. Radši teda. Ono, ta sekera zrovna tady na ty není dobrá, no tady na ty je zrovna dobrá pistol. Počkej, tam asi nic nebude, tam zbytečně bych šel. Svíčka. Hej, to už nemám. Proto, ber to. Teď máme svíček docela dost, to se mi jakože líbí. Musím říct. Je mi zlé z toho být pozorovan. To jsem myslím četl minule tež. Nejsem si jistý. Ježíš Mar, já jsem si lek. Já nebudu na ně plýtvat, vole, na boje. Teďka zase by se hodila sekera, víš co. To je v prdeli. Napoj. Ach jo. Strašně takový hodně divný způsob fajtování tady. No a dejte mi pokoj už, jestli zase najdu děcka, tak budu zdrhat někam. Aha, tu jsem byl, ne? Tu jsem obešel. Asi, já nevím. Jo, asi jo. Je fakt? Pro jistotu. To tu bylo rozbité a tu tady už byly ti, ne? Ty děcka. Já nevím, já zase jdu dokola, ty vole. Ne, tu jsem nebyl. Byl. Grafiti, to už jsem četl. Jo, tu jsem byl. Dobré. Takže teďka nám zbývá ještě jedna cesta, nebo ono jich je víc, no ale. Jež do říči, hej ty komár, já prostě nesnaším. To úplně hej. Rage. Takže tu. No a tady se jdeme. Hej, tu bude. Aha. Takže počkej, co nám ještě zbývá? Ještě se vrátit tady. Tady vylez nahoru. Jaj, on je tam někde dole asi. Hej, chcipni. Kde on odkud střílí? On střílí tam asi někde z vrchu, nebo ne? Tak, a máme možnost jít ještě... Jo, tam je, aha, nahoře. On je úplně zasekaný někde tam na střeše. Tam klidně si střílej, jak chceš. Děli z toho, ne? Die, you bitches.
tak sletěl dolů. Ještě ty. Tak. Je úplně zbytečně zdržování akorát, prostě tady ti komaři. Aha, já jsem chuj, co já dělám, vole, proč jsem to obešel takto. No nic, tak vrátíme se za Eileen, tam byly tři otvory. To je jediné mě napadá už. Nějak se zase budu muset jít podívat, abych zbytečně nezdržoval. Počkat, ona byla tu? Teďka nevím, nebo nahoře až. Ještě víš. Jo, tu byla. Tam jsem skočil předtím, takže vyzkouším ještě tam ty, ale to je zbytečné, ne přece, to se zase objevím akorát v tom patře. Ne, my můžeme ještě propadnout úplně dolů, jo vlastně jo. A teďka nevím, který to byl. Asi. Musíme vyzkoušet, no když tak se budeme muset vrátit potom zpátky. Toto zrychlím. A jo jo, to je ono, to je ono. To bylo to, co jsme s tím šoupali. S tím vězením. Teďka proskočíme až úplně dolů a měli bychom se objevit u toho vodního kola, asi. Teoreticky, doufám teda. Nebo ne, tam byly ty jídelny a to, že? No uvidíme se, necháme se překvapit. Jo, a tady byly děcka předtím, to si pamatuju. A teďka tady nejsou, cože? Cajk. No počkej, tady to vyřeším. Mě to tu nestraší. No, takže. Kitchen, jo, přesně tohle jsem měla mysli. Shovel room, tam byly ty sprchy. Dining hall, dobré. Tady nic. Tak počkej, kam se vydáme, ty vole, sprchy ne, sprchy me... Počkej, tu je zase nějaký ten. Aha, ne, to je zavřené. Jo, tu jsem našel to, tu jedu. Tak počkej, ne, to si nechám na příště. Tady chcipl, takže tam bude. Ježíš, to se zase objevily tady ty huby. Tak počkej, ne na příště, no prostě než se toho obejdu a zkusím najít nějaké naboje a tak dále. Ježišmarja. To byla podpasovka, vidím napoj, super. Zase jak byla nouze o napoje v lese, tak, nebo víceméně. Hej, tak co děláš? Tak teďka těch napojů tady je celkem dost. A říkám, prostě radši mám teda... Radši mám teda ty lékarničky, než ty napoje. Ještě mi se jde, že se to nestakuje, to prostě je tady. To je trošku annoying. V této hře. Dobré. Počkej, to byla dining room, že? Jo. Tak, ještě sprchy. Jdem čau. Je to ta chodba, ale ta vede nahoru. Tak to počkej, to ještě necháme. Jdem si to celé teda, když už. Naboje. Ježíš, on zrovna vyleze, vole. Přímo mi mezi nohama, vole. Nabojů mám celkem dost. Takže teďka... Abych zase měl místo v inventáři trošičku. Už jsem si měl ty svíčky nechat doma, proč já jsem je tahl sebou, absolutně nevím. Tak, pojď proskoumáme ještě, hej, nějaký klíč, nebo ne, to lžička. A tady je něco, medailonek, to jsem si... Nevšiml, ty vole, on neunese. Dáme to takto. Tak. No asi budu muset uložit potom, nebo nevím. Je to medailonek, super. Tak, co ještě nepotřebujeme, to, nevím, teďka by se hodilo vyplitvat potom tam ten Colt, tam ten revolver. Tak ten si vemu teda na toho, na toho borca, jestli tam bude ten duch. Nevím, fakt nevím, ale to je takové tupění, špatné. Ježišmarja, to snad není pravda, ty s těma šmejdama, vole. No nic, já si dám na jeden napoj ještě. A toto no, tak jdeme na to, já nevím, jestli tam bude, ale asi jo, protože on tak cipl, nebo našli jsme ho tam mrtvého, tak asi by tady jakože měl být, jo. Tady byl přesně to, kurva cel. To je tričko s nějakým napisem, je to psáno voskem. Mezi tričko, yes. Něco je na něm napsáno ve vosku, možná kdybych to namočil do nějaké barevné tekutiny. No, tady máš krev. No to je blbost asi, to
se nedá použít. Tak musím najít nějakou barevnou tekutinu. Hej, ty pily tady prostě, víš co. Tam je to asi zbytečné jít, že? No jo, ale teďka ty vole, kde mám jít s tím tričkem? Možná ještě něco najdem, nějakou... Ty vole, zase prostě. Možná ještě něco najdem, když půjdem tam po tom žebříku. Jinak mě nenapadá nic, akorát jsme viděli v tom vězení, tam bylo přece krev na zemi. A tam byl nějaký prašek akorát. Nenapadá mi nic jiného. No nic, tak jo, jdeme to tady pořešit. Já jsem si to možná mohl nejdřív, já nevím teďka, jestli tam je save, no. Myslím, že jo, uvidíme. Já jsem to mohl uložit, dát si ty svíčky domů. Dobre, sedám na to. Nahoru. Já možná... Tady to jenom projdem nahoru, já nevím, jestli se tam dalo někudy dostat nahoře potom. Nahoru. No nic, prozkoumáme, možná tady něco najdem. Počkej, co to je? Nic, nic, nic. Tím otačet asi, já doufám, že teďka nebudeme muset. Protože já fakt nevím, ale... To je asi jedna věc, z věcí, kterou se podívám na návod, protože... Nechci zbytečně to rozladit, si? Co to je? To už neunesu, ale nevím, co to je. A strašně mě to zajímá. Jak si dal napoj? No, no, dobré, no, máme aspoň full. Jo, jsem četl kouzelný, kožený, noční bič, what? Ježiš, to je zase pro Aileen. No, tak já nevím, no, tak já si jdem ten bič. Je, bičík, bič, jezdecký bičík, vole, potom tam nějaký... Jaký to, řetěz, vole. No, ale teď mi absolutně nenapadá, co bych měl dělat s tím tričkem. Mám ještě 10 minut. Takže jsou dvě možnosti, buď teďka půjdu... GTFO! No, super. Buď teďka, hej, počkej, ještě tu jsem nebyl. O, oh, přímo, tady máme jít. Ježišmarja, pro mě to napadlo hned. Tak. No, a my teďka, já mám, mě to laká strašně furt dolů, takže půjdeme dolů. Víte, že minule jsem tady failil, že jsem myslel, že to vede do kola, ono to přitom bylo z kopce. A nechtěl bych potkat ty vole zase ty děcka. Nebo Voltra ty vole, ten už měl dvě zbraně vole hovado, všimli jste si? Vole, nechápu prostě. Žebřík ten nic, ten nás vede, ten by nás vyvedl tam. Tu bude ten duch, ne asi. Ne asi. Kde jinde by mohl být? Už. Když ne tu. Tady budeme muset něco udělat, on ten duch tady bude. Teď bude cutscena. Počkej, tak se zajdu uložit. Děkujeme do diáře. Ty vole, ten, viděli jste ty dyky, vole, jak tam vylezli z toho? Fuj, tak to je hodně nechutné. To je hodně nechutné, to si přivane někde uprostřed vaginy teď, vole. Fuj! To jsou ti červy, vole, co prostě... Nic, jdu si to uložit a dát ty svíčky. Dom. A potom tam byly ještě jedny dveře, takže co, jak, uvidíme, no. Furt ty vole, to tričko mi vrtá v hlavě. Já vím, že teďka vy víte, kde... Kokos! No mazec! Tady mi to ubližuje? Jo. Takže počkej, někde tady to budu muset hodit. A kde je? Super. Wow! Wow! Tak to ne! Ne, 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 honem, honem. Honem, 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 tady to někde musím dát. Ne, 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 to tu někde musí být, to někde musí jít. To tu někde musí jít dát. Ne, prosím, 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 prosím. Ne. Amulet, amulet, honem, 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 ty vole, já musím mít ještě jeden. Jo, ten mám u sebe, ty vole. Já už se nemám kam schovat. Ne, co to dělám, já jsem úplně v prdeli, lidi, já jsem úplně v prdeli.
Toto nechám. Já nemůžu tady přesně střílet v mém bytě. Amulet si dám a... To si vemu. To tu nechám, vole. Teďka úplně píčoviny nebudu řešit. Počkej, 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 ne. Honem, honem! Ty vole, se netrefím. No to je v prdeli, ty vole. Vcipni, vole, to by ho mělo zničit přece. To by ho mělo nějak... A tu svíčku nevím, kam mám dát. Jak to teče, ty vole, vidíte to? Tady. Umři. Hovado, to zapomeň, tady nebudeš lozit v mém bytě. Ty vole, já se zase omlouvám, já jsem zařval, ale prostě víš co. No, tady to vypadá, že cajk, no. Měl jsem dvě svíčky, už zase nemám nic. Medailonek, ten si tu hodím. Hej, tak já to čistím, vole, já se snažím to tady čistit, vole, furt. Každou chvilku, a oni tady stejně lezou, vole. Já mám takový pocit, že stejně s něma budu bojovat, a když to budu čistit furt, jak u klizečka, vole. No nic prostě. To tu taky nechám, až dokud nenajdu naboje, tak to nebudu se utahat. Radši si místo toho vezmu naboje ještě tyto. To, dobré. To by mělo stať. Hej, mám nějaké ještě. Napoj léčivý. Si asi nechám taky tady, kdyby náhodou se tady zase objevily ty duchové. No nic, jdu uložit, ty vole, a pořešit ještě tam ty dveře. Pust mě, židlička. To se posunulo, ta židla tu nebyla takto. Stopro, já jsem tady chodil vždycky, to vím. To je posunuté, on tu udělal něco zase. Posunul židle. Takže větrák, posunuté židle. Ještě něco se tu určitě stane. A ono je to jakoby načas, mezi tím, co já tady s váma kecám, tak ono se to zase trošičku... ti duchové se trošičku jakože zregenerovali. Takže ty vole zbytečně úplně tady s váma zase. Radši kecat tam vole s váma, to ta svíčka dohoří a v prdeli to je. No ještě tu se kuknu. Ježíš Maria, taková pohodička to byla na začátku, pamatujete si to, ty vole, nabil nám být, ještě říkám, jo, vždycky víš co, jdu si nabít životy, jdu si to uložit, cak jak svině. Teď, vole, nenabíj, musím řešit. Řešit svíčky, vole, lezou mi obyvatele, vole, tohoto bytu, vole, z toho se zdí. No a ty vole, já se úplně děsím, co bude ještě dál, ty vole. Jestli teďka už... Jo, to tu nebylo, ne, předtím, nebo jo? Nevím. No nic, berem, každopádně. Jo, vlastně, co to je z druhé strany, co jsem si... Dobré, nic. Pohoda, tak počkej. A je zamčeno, ne? Asi v prdeli. No! Kurňa! No tak to je v prdeli, já budu muset teďka pořešit nějak to. Tu červenou tu. Teda... Tu kapalinu, nebo tekutinu. Tady to asi... To nedám, že? To musí být něco, kde... on, něco, co on může okomentovat. Ty vole, já nevím, kam mám jít, kolik mám času ještě. No, 2 minuty, ty vole, to už nemá ani cenu, někam chodíš. Já si to jenom tady tak rychle projdu, a když tak to stopnu potom a nebudu vám ukazovat to, jak to jdu uložit. Tak počkej, tady nebudu. Určitě, děcka. Já si to projdu jenom pěšky, protože třeba něco najdem na zemi. Jak to bylo minule, jsem tu našel ten amulet, tak jsem to byl poprvé. No. Takže v příštím partu... Ježiši! Příští hodinovce zase, co budu natačit. Já doufám, že fakt mi už teoreticky chybí už tak 2 hodiny. Dokonce. Když... No, to bude tak 2 hodiny a půl, protože já jsem zase... failoval a zdržoval se a to víc všechno. Počkej, co se stane? Co je tu? Budu dál ještě. Ježiš, já to pak můžu myslím odemknout z druhé strany. Z toho druhého patra. Takže aspoň musím to ukázat, to je taky dobrá věc. A hned tam je safe, takže asi půjdu hned uložit. Vyřešen. Wow, ještě jsem se dostal. Jak kdybych chodil opatrně, vole, tak by to prostě neubere, ale víte co, prostě jsem zbrklý a... No, přesně o tomhle mluvím. Tak. Já bych chodil pomalu, ale zase ty vole nechci zdržovat. Nebezpečné. Jeden.
Ty vole, než já tam dojdu takhle tímto tempem. To nic, to bychom slezli dolů akorát. Tak, odemčeno. Takže jsme to odemkli z druhé strany a objevili jsme se tu. No. Takže, kolik, no, akorát to vyšlo. Perfektně. Takže v příštím partu půjdeme řešit tu košilu. Protože absolutně nevím, kam ji dát. Možná je možné, že se zase podívám na návod, abych tady nechodil zbytečně třeba 10 minut a aby jsme se posunuli v příběhu konečně. Takže, to je všechno tady z tohoto partu už a těšte se na další. Nevím, co víc vám mám říct. No, byt by měl být teďka v cajku snad. Ještě se kuknem, ale já si myslím, že teďka, když jsme to vymítili, tak pohoda. Jo. Dobré. Svíčka už dohořela? Jo. No nic, takže já to jdu teda uložit a příště se uvidíme zase, takže čau.